Tak vás všechny zdravím. Nacházíme se na Staroměstském náměstí, kde včera v noci vznikl nápis za oběti neschopné vlády, což tady přibylo těm 25 tisícům křížků. Dnes už je to v tuhle chvíli smazáno, nicméně jsem za to předvolaný na místní policejní oddělení, takže se tam vypravím. Hrozí mi za to 3 roky odnětí svobody, což je úplně k smíchu, protože pokud mě hrozí 3 roky odnětí svobody za 4 metry čtvereční, tak jsem zvědavej, co hrozí těm chudákům, co tady počmárali ty 300-400 metrů čtvereční. A samozřejmě se vám ozveme, až se vrátím od policie. A čím to bylo nastříkaný? Bylo to nastříkaný křídovou barvou, stejně jako jsou nastříkané údajně tyto křížky. Jenom byla oranžová, červená. Pro ty, kteří to ještě nepochopili, jsem strůjce toho nápisu a vůbec toho nelituju. Kdybych měl sprej, který jsem vyhodil včera, bych to tady dneska nastříkal znovu. Protože za mě je to správný a pokud se bude zavírat za pravdu, tak to už je hodně smutný. Tak teď jsme na Bartolomějský, na policii České republiky a Ivo Soský vchází dovnitř. Tak vás všechny zdravím znovu ze Staroměstského náměstí. Evidentně je mi tady to náměstí nějaký souzený. Už mám po podání vysvětlení na policii České republiky. Nápis, který se zde nastříkal, byl klasifikovaný jako trestný čin v tuhle chvíli. Poškozování cizí věci. Samozřejmě v nouzovém stavu je to jednou tolik, takže 3 roky mi za to hrozí. Nicméně nápis zmizel, byl odstraněn. Křížky samozřejmě stále zůstávají. A předpokládám, že pokud já mám dostat 3 roky za pár slov, byť pravdivých, tak za tohle je doživotí, jak tak typoval, ne? Takže tady ta propaganda a předvolební kampaň nemá zpětní místo nic společného. To za mě. Takže lidi, nechte se zastrašit a vystupte z řady. Ahoj.